což má Retro Gamer. Dobrý den, dobrý večer, dobré ráno. Máme tady úplně poslední veřejné kafe. Další kafe už budou jenom ve skupině pro pardály. Ještě rozdělený na dvě podskupiny. Takže já se s vámi dneska jakoby loučím. A chtěl jsem vám vlastně jenom tak krátce říct, samozřejmě vám děkuju, že jste mě sledovali a tak dále. Prostě veřejně už nic nebude, pravděpodobně. A dneska jsem vám chtěl říct, že já jsem se dal na vlastně vesmírné cestování. Na vesmírné cestování jsem se dal, já jsem byl na poušti, v zemi nezemi. Na poušti jsem byl vlastně celý listopad. A dobrota. Byl jsem na poušti, v zemi nezemi. Byl jsem na poušti, já jsem strávil nějaký čas, byl jsem tam, seděl jsem tam, tak nějak jsem jako... Ani nevím, jestli jsem byl rád nebo nerád, nebo jestli jsem byl jakoby nešťastný nebo šťastný, vyklidněný nebo nervózní, ale nějakým způsobem na té poušti jsem si to tak nějak jako procházel hlavou a prodal jsem spoustu her, ale bohužel teda ještě jich moc mám a budu prodávat dál. Ale za ty hry, co jsem teda prodal, jsem si koupil lopatu, takovou speciální lopatu vlastně do té pouště a já jsem v té poušti vyhrabal obrovskou vesmírnou loď. Obrovskou vesmírnou, zase tak obrovská není, prostě já nevím, jako představte si jako barák, takový nějaký střední barák, jo. Nebyl to ani panelák, ani mrakodrap, ani žádná malá chýše. Ani rodinný domeček, spíš takovej, taková bytovka, no řekněme, jo, ta vesmírná loď velikosti bytovky. A já jsem ji vykopal, dostal jsem se do ní. Zjistil jsem, že je strašně zajímavá tím, že vy máte dole takovej vlastně jakoby ovládací panel nebo centrálu, nebo prostě ovládací, jak jsem říkal, kokpit, jako jakoby centrální, a pak tam máte spoustu různých malých takových samostatných vlastně jakoby, jak jsem říkal, samostatný jakoby kokpity, takový ty krásy, jak jsem říkal. Jednotlivý, řekněme, raketky, a vlastně vy si vyberete určitou raketku, navolíte si, na jakou planetku byste se chtěli jet podívat, a vlastně musíte předem teda jakoby si stanovit, na jakou planetu poletíte, protože vždycky ten kokpit, jednotlivý kokpit může letět jenom jakoby jeden, ten kokpit letí na tu planetu, kterou si vyberete. Takže vy, když si vyberete určitou planetu, tak nikdo jiný, kdo by tam jako lítal, že jo, když je, ale prostě jako ten systém jak je nastavený, že v podstatě, když si to vyberete, letíte na tu planetu. Já jsem teď byl na 1, 2, 3, na třech planetách jsem byl, a na jedné planetě jsem byl dvakrát, protože se mi tam líbilo. Ta první planeta, vlastně tam jsem letěl, když jsem tam, to, já nevím, kdy to bylo, ale to už bylo, hele, to si myslím, že to nebylo ani v listopadu, to bylo ještě říjen, myslím, že v říjnu jsem poprvé cestoval vlastně na tu první planetu, jsem letěl a tam bylo strašný horko, jo, ale jako horko, byla taková horká planeta, bylo mi tam horko, ale vlastně bylo to takový spalující, bylo to hodně, hodně takový intenzivní a ta planeta byla, no, opravdu taková, nevím, ty krátery a gejzíry a takový malinkatý různý jako potvůrky tam vyrůstaly. Já jsem se smál, že vypadá jako pindící. A tam to bylo fajn, no, jako tam opravdu jsem si to užil, byl jsem tam krátce, pak jsem se vrátil teda tím kokpitem a vlastně potom jsem letěl až někdy, já teďka bych kesal, myslím, že no, určitě v listopadu. A to jsem letěl na jinou planetu, která byla taková čistěnka, taková jemňonka, takový opravdu jakoby jako jasná, jo. Tam to byla opravdu taková spalující a horká, tak taková jasná, osvěžující, taková jakoby, když letíte z té pouště, tak se dostanete jakoby do savany, jo. A v té savaně bylo nádherně, bylo tam příjemně, bylo tam tak příjemně, že jsem vlastně nakonec jsem si říkal, že tam vlastně ani nechci, ne jakože tam nechci být, ale že se tam vlastně nebudu vracet, protože mě tam bylo velmi příjemně a tak nějak jsem si připadal, že tam nepatřím, jo, že tam jakoby nejsem úplně jako ve svém prostě jakoby, nevím, jako když vlezete do nějakého klubu, kde vám hrajou třeba muziku, která vám úplně nesedí, jo, ale je vám jako cítíte se tam dobře, ale něco tam je trošku jakoby ne úplně pro vás. Takže na té druhé planetě jsem se cítil sice dobře, ale věděl jsem, že už se tam nechci vracet. Vydržel jsem tam ten pobyt, jsem tam vydržel. Samozřejmě bylo tam krásně, prostě, jo, bylo tam krásně, bylo to příjemný, hezká planeta. Nebyly tam teda žádný tady ty potvůrky ve tvaru pindíků, ale tady vlastně byly takový, já nevím, no, takový jakoby mořský pany, nebo a to ne, mořská pana mi přijde dost chladná, tady bylo opravdu osvěžující jakoby větrný víly, nebo tak nějak bych řekl, možná víly, jo, víly, že tam byly. Takže ta druhá planeta byla spíš taková jakoby plná víl a to bylo moc hezký, ale... Ale teď jsem říkal jsem si, hele, je to hezký, já jsem potom ještě namaloval jsem si nějaký obrázky z té planety, protože se mi tam jako líbily nějaký věci, nebo to celá ta příroda, celý to prostředí bylo tak nádherný, já jsem si namaloval obrázku. A jakoby rád vzpomínám, a byla to vlastně, takže ta planeta byla jiná a v podstatě mi bylo dobře tam i tam. Ale pak jsem vlastně, myslím, že 1. prosince, nebo začátkem, no 1. prosince, teď dneska máme kolikátý, dneska máme 6. 1. prosince jsem letěl na další planetu a ta byla neskutečná. Zajímavý je, že to tam trošku smrdělo, že to tam jako, ale víte co, něco jako, když máte sopku, tak takový ty vyvírající prameny, bylo tam strašně ticho, tam jako kdyby ani živáčka, kdyby tam nebyla, ale bylo tam trošku živáčka, bylo tam takový jakoby tiché sténání, takový jenom takový jemný zvuky z těch jakoby, ne pralesů ani lesů, to byly takový jakoby sady, nebo já nevím. No a tam teda se mi líbilo asi úplně nejvíc nakonec vlastně, jo. Mně se napřed hodně líbilo na té první planetě, protože jsem tam byl poprvý. Pak se mi líbilo i na té druhé planetě, protože to bylo zase jiný. A nakonec vlastně na té třetí planetě, tam jsem se úplně do toho prostředí zamiloval, ale úplně strašně. A tak jsem tam vlastně jakoby strávil ten pobyt na té planetě takovým opravdu jakoby úplně odevzdávajícím odpočinkem, nebo procházel jsem se tam a bylo mi fakt strašně dobře, ale cítil jsem, že to je trošku napitel, jo, protože tam jak se mi hrozně líbilo a cítil jsem se tam strašně jakoby šťastnej, spokojenej, takovej úplně jakoby vděčnej, až jsem skoro brečel z toho, jak mi tam bylo dobře a pak jsem se teda vrátil. A říkal jsem si, budeš, tak si navštívil tři planety, máš zážitek a mohl bys si se zase jako nějak dát dohromady, nějak se jako uklidnit a být v klidu. Prostě jsi si zacestoval a třeba zase někdy vyrazíš. No a no jenže ta třetí planeta se mi tam tak líbilo, že já jsem vlastně ještě hned 5. prosince, to bylo včera. Tak jsem se včera rozhodl, že zase odletím na planetu, na tu třetí planetu znova, že na tý jsem byl dvakrát. Bylo to zase kouzelný, úžasný, opravdu nádherný. Užil jsem si to tam krátce teda, protože dneska jsem musel do práce a
byly tam vlastně takový jako vodní gejzíry a takový vodotrysky a jako dost zajímavý. A jo, a jo, jo, a ještě tam byly takový jakoby čokoládový stromy, nebo na stromech tam rostla čokoláda, tak jsem, jakoby, jsem se najel ty čokolády. Já čokoládu moc nemusím, ale na té planetě to je tak krásný, že ta čokoláda je tam taky taková jakoby lepší, chutnější. Takže to jsem si jako náravně užil, pochutnal jsem si, přivez jsem si takový balónek tam byl, tak jsem takový balónek jsem si přivez, ten mám v kuchyni pověšený tam nad dřezem, na památku. A na té planetě musíte mít takový, vlastně nemusíte mít. Na té třetí planetě jsem teda jako měl i skafandr sebou, ale vlastně nebyl mi úplně šik, že jsem se v něm necítil úplně, jakoby, úplně svobodně, necítil jsem se v něm úplně dobře, ale no, vzhledem k tomu, že ta planeta byla opravdu kouzelná a byla tam hezky, tak na světě skafandr jsem nějak jako, já jsem se ho fakt šundal, ale vlastně chvilku jsem ho měl, když jsem se nořil do těch teplých pramenů, tam celkový, jako tam byly, v hlavě mi píská, píchá, jestli mě trošku nehráblo, vynikající. No a to jsem chtěl říct, že jsem teď jsem se dal na vesmírné cestování, že jsem si pořídil, nebo pořídil, našel jsem, vyhrabal jsem na poušti jakou raketu a lítám si po planetách, takže teďka vlastně jsem se rozhodl, že kafe už, teda ne, že kafe nebudou, ale budu dělat jenom pro klubový, budu dělat klubový kafe, ale jinak mám toho dost mimo a ještě možná právě teď, když mám tu raketu, tak se budu snažit občas někam odletět nějakou planetu a tak dále a tak dále. Takže tohle mělo být jenom takový vlastně poslední veřejný kafe a myslím, že jsem toho řekl až, že jsem teďka opravdu něco nacestoval a mám toho docela plný gatě. Mám opravdu jako dost dobrý zážitky, poznal jsem opravdu úplně nový světy a vlastně, ačkoliv to bylo trošku náročný, přece jenom tyhle jako, tak jsem rád, že jsem poznal prostě nový místa, to je prostě důležitý, jo, prostě nesetrvávat jenom pořád na jednom místě, ale trošku cestovat, podívat se i úplně na jiné planety, protože jich je spousta, je strašně je toho moc. Takže tolik. A to je pro dnešek všechno, já se s váma loučím a možná, že teďka ještě natočím právě video pro klubáky, takže tohle bylo poslední veřejný video a teďka jdu natočit něco pro moje klubáky. Mějte se krásně a opatrujte se. Kagoshima Retro Gamer. Vesmírný cestovatel. A raketák. Čau.